Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. A tentokrát budu natáčet video, kde tady s tímhletím krasavcem budu zdrhat policajtům, zkusím 5 hvězdiček a jdeme na to. Jdeme nějak naštvat. Dobrý zvuk to má jako. A je to hodně rychlý. Ještě jednu věc. Tak, to je moje krásná pistolka. Co jí říkáte? Sajň. Nás jdem provokovat poldy. Tak, čej. To je mega pevný auto. To je mega pevný auto. A tady ještě takhle trošku, ještě takhle trošku. Tady zabijeme pár lidíček. Takhle. Jo, už máme jednu hvězdičku. Takhle. Kde jsou policie? Tady jsou policie. Jedeme navštívit poldíky jedny naše milovaný. No pojďte si poldíci. No pojďte. Kde jsou ti chcípáci jedni. Blbý. Tak teďka, oni nepronásledují mě ty poldové. Já pronásleduju ty poldy. To je mega pěkný. A máte to. Hoštění. Teďka budu tady s tím autem trošku šikanovat poldy. No, aha. Ty chcípneš, káva, no? Ty chcípneš. Aha, jo, vám to tady jako trošku střílí. No, bude další, kámo. No, bude další, ukažte se, tady někdo je. No. Co říkáš mu novýmu autu, Poldo? No, hnedka. Takže, tohle to by docela šlo. Au, nedobrý, nestřílí. Dobrý, tady mě hráč chce asi zabít, nebo jako co? Takže bude další na řadu. Tak ti dostali bídu. Dostali pořádnou bídu. A bariéra. Mám 4. Nějak mě pomáhá? Ne, nepomáhá. Chci mě zabít. Se to sem mělo být. Jo? To bylo. Tak čau.
Teda úplně jsem je zhodil. Ne. Musím počkat, až mě obrátil. Mě za chvíli obrátil. Jo. Nemáš tam střílet. Proč ne? Proč? Ne. No, takže myslím, že jako moc se to tady nepovedlo, ale myslím, že to bylo podle mě dost zábavný video, protože jako hodně šel hrát, jo. A takhle, takže myslím, že byste mohli dát odběr, je to zdarma, vůbec to nebolí. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.